Těpé rovina hry. Dneska jsem vás chtěl jakoby přivítat u tady té nové formy videa a bude to vlastně se nazývat filmový vykopávky, kde si budeme vlastně přibližovat filmy, které možná neznáte, protože jsou starší a úplně pokud jste zaměřený na současnější film, tak je možná neznáte, ale bylo by dobrý se na ně podívat, anebo by to bylo určitě aspoň zajímavý. Dneska se podíváme na film Maska démona. Ten film natočil Mario Bava, což byl italský režisér, který tady tím vlastně odstartoval jako vlnu, takovou novou, modernější vlnu italského hororu a vlastně hororu celkově. Itali už přestalo jako v těch 60. letech bavit, koukat na ty vysokorozpočtové historické filmy a začaly se jakoby točit víc žánrovky, takže třeba jako právě horory nebo erotický film a podobně. Ta erotika bude i tady, pokud o tom nezapomenu mluvit, ale to je jedno. V hlavní roli Masky démonu hraje, nebo hlavní roli hraje Barbara Steele, což je vlastně představitelka takový rodiny hereček, nebo to je jak skupina hereček, kterým se říká Scream Queens. Jsou to vlastně ve filmu ženský, který jsou většinou teda v hororech a nic nedělají, jenom tam jako křičej. Je to z důvodu toho, aby tam byla nějaká ženská a mohli by někoho jakoby zachraňovat. A to je právě Barbara Steele, která se v tady tom snímku v té Masce démonů vlastně jako vyšvihla a pak začala hrát ve spoustě dalších hororových filmů a právě tam hrála tu Scream Queen. Každopádně, tenhle film je jakoby gotický horor, poznáte to i na té architektuře, až to uvidíte, je to černobílý, což vůbec není na škodu, pokud jako jste zvyklí na jiný filmy, nebo na barevné filmy. A ten horor, na rozdíl od spousty jako současných hororů, je super v tom, že má atmosféru, což jako hledáte u hororu, protože jako pak, když jste zvyklí na nějaký jumpscareový horory, tak jako to je jenom nasázený za sebe různý jako lekačky, ale nic vám to nedá. Ale v těch letech, třeba v těch 60. se točily prostě atmosférický horory, protože jasně, vy se u toho asi nebudete bát, protože jste zvyklí na úplně něco jiného. Ale tady se hraje na tu atmosféru. A u tohohle snímku jako core. Ten film, vlastně obsah toho filmu, nebo děj, dva týpci jedou prostě na nějakou kalbu, protože jsou to doktoři, nebo na nějakou jako sánci, a chtějí se tam dostat v určitou hodinu. A aby se tam dostali, musí udělat jednoduchou věc, musí si vybrat dvě cesty. Buď s tím kočárem pojedou delší cestou, anebo kratší, ale přes strašidelný les. A už teďka víte, že určitě není dobrý jezdit přes strašidelný les, protože se vždycky něco posere. Samozřejmě se to posere, shodou náhod probudějí prostě nějaký upíry, který tam byly před 200 lety upálený a ty je pak celou dobu pojevávají. Vlastně je tam jako, celý ten film je o tom, že ty týpky a veškerý ty postavy, které tam jsou, ty upíři postupně vyvražďují, jako v klasickém třeba slasheru. Ale jako slasher, který jako je pro typický, tak ten natočil až později. No, co si k tomu říct? Úplně geniální třeba na začátek, když se na to podíváte, tak to tam je úvodní jako scéna a je tam výjev vlastně inkvizice, kdy tam upalujou čarodějnici. Super scéna, je to úplně krásně natočený, hrozně strašidelný a opět z toho sála ta atmosféra toho, když tu čarodějnici fakt někdy jako dřív upalovali. A tady tu scénu pak, nebo odkazovalo na ní spoustu dalších režisérů, třeba i Barton jakoby na tady to navazuje v tom, když tam jakoby nasazujou tý čarodějnici takovou masku s trnama, co ti pojebe obličej, tak to na to odkazuje třeba v Ospalý díře. Úplně geniální je tam práce se světlem, protože je to černobílý a to světlo tam bylo jako dost důležitý, aby to mělo tu správnou atmosféru, kor tady v hororu, který se odehrává, vlastně je to furt jako ve tmě. A ta práce se světlem, když se na to zaměříte, nebo se prostě na to budete trochu líp koukat, tak jako uvidíte, že ten Bava si s tím dal hroznou práci a je to na tom vidět. A co bych chtěl říct i s tou erotikou, která se tam žánrově víc prosazovala v těch 60.
tak když se na to podíváte, tak ta Barbara Steele tam moc nedělá. Ona tam, nebo protože ona je Scream Queen, tak tam jako nic ani jako nemusí dělat. Ona jenom někde leží a křičí. A většinou má zavřený oči a vypadá to, jak kdyby někdo jakoby slušně řečeno jako jebal. Tak a to tam je třeba jako osmkrát a je to úplně hustý, protože to odráží takovou tu erotiku, kterou ty Italové měli v té době docela rádi. Takže ať jako není to tam úplně jako explicitně řečený, ale vypadá to dost eroticky. Ten film je poměrně jakoby dost násilný, nebo na tu dobu těch 60. Třeba v Británii to bylo do roku 68 zakázaný. Ale vám to tak nebude připadat, protože jste zvyklí na úplně jiné věci, to jako chápu. A všichni jsme na to zvyklí, takže se bát nebudete. Tedy masky prostě jsme zvyklí na daleko jako realističtější znázornění těch zrůd a upíru a podobně. Ale na tu dobu je to super. Musíte si uvědomit, že je to z roku 60 a když si to uvědomíte, tak ten film vás bude neskutečně bavit. Takže ještě takový malý postřeh. Ona, tenhle film vychází z gogolovské povídky, která se jmenuje V. To je V nějaký I, jo. A to mě jenom zaujalo, když jsem si četl jako o té předloze. Tak to je normálně jako nebo je to vzatý z východoslovanské mytologie a je to trpaslík, který je celý ze železa. Je to mrtě zmrt, protože jak je celý ze železa, tak má i víčka ze železa a ty jeho víčka jakoby sahají až k jeho nohám. Takže když chce někoho jako pojebat nebo vidět, koukat na svět, tak musí sebou mít svý jako pomocníky z pekla, který mu ty víčky jako nadzvednou a on se někam koukne a na koho koukne, ten chcípe. Ale to je tak úplně jako random, jenom mě to hrozně zaujalo jako postava, protože to je skurveně dobrý, takovýhle superhrdina by byl skvělý. No každopádně, tohle jsem vám chtěl jenom sdělit, abyste se koukli třeba na ten film, protože je to jako z roku 60, je to černobílý, je to de facto klasika italská hororová. A pokud máte rádi horory, tak se na to určitě podívejte. Pokud ne, tak se na to podívejte stejně, protože je to prostě pěkně natočený a uvidíte tam určitý postupy, které byly příhodné pro tu dobu a vás to určitě obohatí. A je to hodina a půl, kterou prostě věnujete klasice. A to chcete. Takže já vám jenom řeknu, koukněte se určitě na Masku démonu a jestli se vám video líbilo a chtěli byste další tady ty filmové vykopávky, což udělám i tak, tak odebírejte, sdílejte a takovýhle věci, to se říká, ale vám je to úplně jasný. Takže díky a mějte se pěkně, ještě udělám tohle, protože to dělám furt a mějte se krásně.